Vojto, tak první zápas se Šimanem, jaké jsou dojmy? Tak zápas se povedl, tak dojmy jsou určitě dobrý. No. Ten druhý poločas byl dobrý, dali jsme hodně gólů, takže týden před ligou bude pohodový, nebo pohodovější. Ty jsi připsal gól a dvě nahrávky, ještě jeden gól ti sebral rozhodčí po offsideu, takže spokojený se svým výkonem? No tak kdyby to takhle šlo furt, tak by to určitě bylo skvělý, ale to je jenom první zápas a teď bude důležitá liga. Ale určitě je člověk rád, že se takhle podaří hned první zápas. Jak se vůbec opekl tvůj přestup do Slávie? No tak tam padla ta Boleslav a potom jsem vlastně scháněl a naskytla se možnost i do Slávie, tak jsem fakt rád, že to vyšlo. No. Je to pořád tak, že Slávie se neodmítá? No tak přesně tak to je a já jsem měl dětský sen vždycky si zahrát za Slávy, takže o to víc mi to těší. A jak se těšíš na první zápas s Baníkem doma v Edenu před domácími fanoušky? No tak bude určitě hodně lidí, protože i ze strany Baníku určitě přijede hodně fanoušků, je to vždycky hodně rušný zápas, takže důležité, aby se nám podařilo. No.